Tak. Jako dalšího vítám před mikrofonem a před kamerou trenéra hostujícího týmu, pana Výborného. První otázka, jaká byla příprava na dnešní utkání, s čím jste tady přijeli do Havířova? No tak samozřejmě jsme viděli, že Havířov hrál velmi dobře i u nás, že v tom bylo vidět, že má, myslím, pohyblivý mužstvo, že jo, mladý kluky, který prostě dobře brusle a tohle a doma samozřejmě, protože jsem tady působil, že jo, tak vím, že to publikum tady dokáže vytvořit parádní atmosféru, což se taky stalo a jako domácí do toho vstoupili dobře, že jo, i při našem tlaku tam hned parádní akci udělali, že jo, a vedli 1-0, takže to si myslím, že ještě nastartovalo, ale do konce té třetiny jsme dokázali skorigovat proti útoku a pak ten průběh, že jo, byl jako stejný pořád Havířov se snažil o tlak, že jo, o důraz, prostě do koncovky, měli tam pěkný akce, my zase z těch breaků jsme tam taky, ale myslím si, že tam byla větší zkušenost na naší straně a proto to rozhodlo, ale jste se ptal na to, jak jsme se na ně připravovali, připravili jsme se jako na každý utkání. Jako. Samozřejmě jsme věděli o některých hráčích, že jo, který se nám líbili už Boleslav, když hrál první utkání Havířov, ale jako nějak jako speciálně jsme se nepřipravili. Dobře, další otázka. Jak motivujete mužstvo, které má jakýsi byť proměnlivý, ale přeci jenom dostatečný náskok na prvním místě? Jak motivujete takové hráče, aby v každém zápase prostě podali ten výkon na 3 body? Tak já vím, že to je ono, je to takový klišé, že jo, prostě tahle ta soutěž proti extralize je trošku specifická, že vlastně běží furt, letos teda je tam poprvé pauza o Vánocích a jinak je to soutěž, která běží prakticky celou sezónu, nejsou tam ty reprezentační pauzy, takže to je prostě, to na to se ty hráči vždycky těší, že jo, tam se vždycky trošku dobijou baterky a odpočinou si, takže to tady chybí si myslím, no, protože to potom samozřejmě, když máte povinnost jako vítězit a tohle, tak to není tak jednoduchý, že jo, ty hráče v tomhle tomu udržet, tak to na té vlně, no, ale uvidíme, zatím bude půlka soutěže, tak letos ta pauza tam je, takže samozřejmě někdy to není úplně to pravý, jak si představujete, ale říkám, každý zápas nemůžete odehrát excelentně, aby se to líbilo divákům, aby jste jim dal hodně gólů soupeři, že jo, teď nemyslím Havířov obecně a aby byli všichni spokojení, no, tak samozřejmě některé zápasy jsou lepší, některé jsou horší, jako všude. Takže nějaká spokojenost, nespokojenost zatím jak s průběhem té letošní ligy, tak i s tím dnešním utkáním? Já si myslím, že ta liga letos je kvalitnější než loni, že tam je víc mužstev, který aspirují na ty vyšší příčky než loni. Například kdo mimo Boleslavy? No tak si myslím Olomou, že má určitě má tohle, že jo. Jihlava letos, že jo, která hlavně, že jo, hraje letos výborně, že jo, Havličku v roce tam teď zakous, že jo, nevím teda jak dneska tyhle, ale je tam víc, jako můžete s každým, že jo, jsou prohráli doma 1-0 z Kadaní, že jo, ta Kadaň hrála velmi dobře, prostě nedali jste gola, takže každý s každým může prohrát, je to podobně jako v té extralize, si myslím, že Beroun, že jo, dlouho hrál, jako, takže si myslím, že toho, že tam je víc a já jsem, protože jsem i v Budějovicích trénoval, tak jsem neměl jako takový černý koně, zatím tak není, ale jako i ty si myslím, že pomýšlej na to, že se z toho vykoušel a že ještě se o to poperou, protože určitě tu extraligu tam chtějí dát, jak znám Aleš jako Talíka, tak to je jeho s tím do toho šel, že jo, takže říkám z naší strany, spokojenost ne, jako spokojenost, když řeknete spokojenost, že jo, tak je to takový to slovo, že to je to uspokojení a to ne, takže zatím říkám, Je to slušný a je teprve necelá půlka, takže nás čeká ještě daleká cesta. Nejdřív se musíte prokousat vždycky do základní části, že jo, pak přichází to play-off a pak teprve nějaká ta nadstavba, jestli přijde. Dobře, děkuji za rozhovor, hodně úspěchů. Ahoj, čau.